Čau, všechny vás zdravím, Marley, při dalším sobotním vlogu. Dnešní vlog bude trochu rychlý, protože nemám moc času a mám chuť na natáčení. Počkadal, to nemělo být úchylný. Vím, že jsem v minulém vlogu sliboval, že pokud dáte víc jak 150 lajků, tak natočím další vlog slovensky. Jenže jsem nějak nepočítal s tím, že těch 150 lajků fakt dáte. A když jsem mluvil slovensky do kamery, tak jsem zněl jako Google překladač. A ze slovenského videa vznikl úplný odpad. A jelikož nemám moc času, tak natočím video o první věci, kterou vidím na stole. Sluchátka. Takže sluchátka. No ani bych neřekl, že tato kula jsou sluchátka. Takže ze sluchátky můžete dělat plno věcí. Například rozmotávat je. No to moc zábavné není. Ale je to pravda. Ale upřímně, komu se nezamotali nikdy sluchátka? Dále můžeme sluchátka využít místo tkaniček do bot. Od teďka už se vám nikdy nerozvážu od tkaničky. Víte, jak zajistit, aby se vám sluchátka nikdy nezamotali? Prostě si je nikdy nekoupíte. Teď vám řeknu návod, jak rozmotat sluchátka. Budeme potřebovat kladivo, šroubovák, kalkulačku, narozeninovou čepičku, propisku. Počkat, měl bych začít mluvit podle scénáře. Hej, hoďte mi někdo scénář! Kdo ho zas roztrhal? Ještě bych vám chtěl poděkovat za 1300 odběrů. Díky, ale je tady problém. Tento kanál je napůl s Pepikem. Takže když si 1300 odběrů vydělíte dvěmi, dostanete jenom 650. Tentokrát si vyhrál. Ale i tak díky. A nakonec si dáme reakci na komentáře. Kopíruješ. Dělám si srandu, dveře jedou dál, čau! Jo a ještě, pište trochu víc otázek do komentářů.